Vítám vás v Příbram. Je škoda, Míško. Pojď, ale smělej.
Uvidíme se v červnu. Jo! Ne! Tady si jdem pro to, teď tu můžeš, ne? Ano! Už dá na ruky! Výborný balon! Balon si! Ne, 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 ne!
ani náhodou. Jinak zlitej, ty vole, ty hovno. Pozor, první obdržená branka naše v soutěži. Jsme měli nulu do teďka, 44-0 skóre. Jasně. Pedro, pojď. Ruky, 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 ruky,
Výborně!
Mazdina, co? Mazdy, tam nemůžeme takhle tomu volit. Matej, počíjej, počíjej. Ne, no. Thank you.
To s tebou souhlasím, ale... Napadej! Napadej!
Vyšel Ondro za něj! Na nula. Vede Příbram, kluci, pražský, slavistický. Ty jsi ale hráč, malý je furt hráč Slávě, viď, jestli se nepletu. Mladý je furt hráč Slávě, viď. No. Jo, jo, dobrý, já jenom, jestli tak je. Kecej. Ty vole. Fuck jo. Ty, tak to jsem rád, ale to je teda zvláštní s Hradcem, viď. Nevidíš úplně jinak. My, no, my prohráváme 1-0 v Příbrami, si představ. No, osmičky, první gol v soutěži. Tak snad doufám, že jo, no. Jsou výborní, no, to Příbram. No. No, ale jedna, ale to povedlo. Dobrý, Martěs, díky za info. Ale čau, čau. Pojďte,
na to. Pojďte, pojďte.
Výborně rozhodčí. Stavit, pak jsem tam jenom prolítl. Zítra tam bude projít. Co tam teď?
máš trochu! Mada! Vyndej to ven! Co tam děláte? Bráte!
Tam má se frajera dvoumetrovýho, tak stejně mu neufoukne. Ale to není střídá, aby si zahrál. Ne. Střídá, nemohu si zahrál. Je to dobrý. Ale není střídá, aby si zahrál. To ještě, kdyby nevěděl, tak je to oni nedávají. Tonda to prostě řekl, že poslední třídející hráč bude hrát 20 minut. Tak si střídal to, tak to hrál. Tonda, jenom na rynu. Tonda, neházíš. To málo díky. Tak proto je to uzavřená soutěž. Ne, ale jak si střídání, nemálo díky.
Čardo. Jo, jo. Máš on to dole, vy?